Já začnu tu přednášku demotivací. Nejdřív se vás pokusím odradit od toho, abyste psali nebo vydávali knížku. A má to jeden důvod, závažný, a to, že je to extrémně konkurenční prostředí. Myslím, že málo je tak konkurenčních prostředí, jako je knižní trh. Jsem si dohledal, že loni vyšlo 17 815 titulů. Z toho bylo 87% novinek. I když asi polovinu odečtete jako takzvanou šedou literaturu, to znamená skripta, metodický nějaký příručky, firemní tisky, tak vám zbyde pořád asi polovina, prostě přes 8 tisíc knížek, kterých 8,5 tisíc knížek, který mají ambici být tržním produktem, dostat se ke svým čtenářům. A samozřejmě jenom části se to dostane, že se dostane vůbec na pulty knihkupectví. A ty, kteří se dostanou na pulty knihkupectví, tak většina z nich zapadne. Při troše štěstí se na týden objeví na těch pultech novinky, které tam knihkupectví mají. Pak se o nich moc nemluví, moc se nekupují, takže knihkupci je přestanou doobjednávat, začnou s jedním, dvěma kusy. Jakmile je jednou stáhnou ze svých jakoby skladových zásob komisních, tak už je znovu neobjednají a tím ta knížka skončí. Tak skončí drtivá většina knížek na českém knižním trhu. Je tady u nás asi 2000, tuším 150 subjektů, kteří loni vydali alespoň jednu knížku. Tedy podle agentury ISBN, která vydává standardizovaný International Standard Book Number, který by měla mít každá knížka. Ne úplně všechny ji mají, někteří se na to vybodnou, ale knížka, která třeba chce jít do sítě, musí mít ISBN. Takže my jsme tak trošku jakoby národem vydavatelů i proti jako západní Evropě. Ten trh je tady opravdu jako hodně roztříštěný, přestože spěje ke koncentraci a jakoby těch subjektů mírně ubývá titulů. Nicméně takový ten jakoby zlozvyk trošku jakoby hrnout všechno jakoby na množství, který tady vzniklo v 90. letech, asi trošku jakoby reakce na to, že předtím skoro nic nemohlo vydávat, tak přetrvává. A přitom ta doba se změnila. K tomu se ještě jako dostanu později. Druhá věc, které budete čelit jako autoři, je, když se budete ucházet vůbec o jednoho z těch 2150 nakladatelů, tak budete narážet většinou na nějakou zeď mlčení. Protože nakladatelé, zvlášť ti jakoby známější, jsou zavaleni jako rukopisy. Ještě bych řekl, že jakoby většina z těch té tržní literatury, teda asi 5500 loni, byla beletrie, k tomu asi 2000 dětská. Já vím, že když jsem pracoval třeba v computerpressu, tam jsem jakoby začínal, prvních 7 let svého profesního života jsem strávil v computerpressu a v té době to byl na počet titulů největší český vydavatel. Já jsem začal nějak od píky, končil jsem tam jako šéfredaktor jakoby největší té hobby redakce. A jenom tak, pokud jako byl nějaký nejčastější téma rukopisu, který nám chodilo, tak to byly rukopisy maminek na mateřské dovolené, kteří vypráví svým dětem pohádky, myslí, že jsou úžasný a chtěli by je vydat taky. Sami si je ideálně jako ilustrují, navrhli si je obálku a teď vám to pošlou, abyste jim to vydali. Jo? Tak nevydáme většinu. Jo? Většinou se to nevydává, protože zrovna dětská literatura nebo pohádky jsou jako zase velmi konzervativní a většinou prostě 90% lidí si koupí ty osvědčený prostě stokrát omletý pohádky. A poslední věc, jsme prostě malým trhem, je jenom 10 milionů mluvčích, je hrozně málo. To znamená, že i jakoby autoři, který prorazí, se většinou neuživí psaním. Odhaduje se, že v Česku jsou jenom nějaký spíš nižší desítky autorů, kteří se uživí tak, že nemusí dělat nic jiného, než psát.
Takže to je jakoby ta demotivační stránka. Abyste se jakoby dobře rozmysleli, jestli investujete třeba rok života do psaní knížky. No a co tím získáte? Naopak teď přijde ta motivační chvilka, co získáte tím, když knížku napíšete a tady především vydáte. Pokud ta knížka nezapadne, bude úspěšná, tak vás to jako skoro jistě posune do vyššího patra toho, co děláte. U nás je, nebo začnu ve světě, zářivým příkladem třeba Tim Ferriss, který než vydal naši knížku, ne naši, my jsme vydali překlad jenom, vydali ji u Random Houseu, to znamená největšího nakladatele se mu to povedlo, tak předtím byl úplně jakoby neznámý mini podnikatel a ta knížka ho katapultovala mezi celebrity, dnes je významný investor a tak dále. Toto se asi tady úplně nestane, nicméně třeba v našich Melvillových vodách jakoby ten dobrý příklad, ještě víc než Robertův, tak je příklad Petra Ludviga, který než vlastně u nás vydal knížku Konec prokrastinace, které se už prodalo skoro k 80 tisícům, takže to je jakoby na non-fiction opravdu jako extrémní počet prodaných výtisků. Jakoby v té době té největší slávy to v takových těch žebříčcích prodejnosti bylo hned za Láďou Hruškou, jo? Což je teda jako co říct, jo? Jako etalon, prostě non-fiction. Jo? Ještě jenom, abyste měli takovou představu, jako zdaleka nejvíc většinou prodává beletrie, ale je to strašně extremistický žánr, to znamená, tam prostě 90% tržeb udělá pár titulů, který jako si koupí všichni, nejvíc, zdaleka víc to ještě čtou ženy, 50 odstínů šedi se odhaduje, že se v Česku prodalo jako několik set tisíc. Což je prostě jako teda to asi jako ani asi jako nejúspěšnější vůbec po revoluční knížka překonávající Harryho Pottera. K té se ještě dostaneme. No a takže beletrie, ale drtivá většina beletrie prostě úplně zapadne. Jako málo kdo si chce číst jakoby neznámého autora, který se jakoby mediálně nějak neproslaví. Jo. To je prostě obtížný. V té non-fiction, která zajímá asi nás víc tady, je ta situace mnohem jakoby vyrovnanější. Jakoby, když už se něco vydá, tak ten člověk většinou trošku jakoby tuší, nebo aspoň část z nich, že by to mohlo nějakou komunitu zajímat. To znamená, aspoň v nějakýmto menším nákladu je to třeba prodejnější než ta beletrie. Dneska ty obchody, ten nákupní vzorec se jako hodně proměnil a ty knihkupectví fungují spíš jako takový veliký hezký sklad, kam si lidi s výjimkou Vánoc chodí pro knížky, o kterých už vědí, že si je chtějí koupit. To znamená, už jsou předtím nějakým způsobem mediálně na sociálních sítích ovlivnění a většinou si ji tam jdou koupit. Pokud si nekoupí po e-shopech, ve velkých městech paradoxně se víc prodává v kamenných obchodech, protože jsou tady jakoby plus minus na každém rohu, takže je jakoby jednodušší a levnější si je koupit často tady prostě v Dobrovském na České. Že? To znamená, ten jakoby význam toho marketingu směrem ke koncovým jako konzumentům vlastně dramaticky stoupl třeba od 90. let. No, to je jedna věc. Takže když se vám toto jakoby podaří, tak vás to určitě katapultuje do nějaké vyšší ligy, tak jako třeba Petr Ludvík si myslím, že přeskočil asi jako dvě ligy, protože předtím byl majitelem jakoby konzultantské firmy, která ano, jakoby dělala dobře svoji práci, ale nikdo nijak o nich zvlášť nevěděl. A tím, že se mu podařilo a nám jakoby Konec prokrastinace tak prosadit, tak se dostal úplně k jiným zakázkám, k jiným obratu. Ta knížka už jednak byla vydána asi v 7 jazycích, otvírá pobočku ve Vancouveru, plánuje v New Yorku, v Pekingu, koupil doménu procrastination.com a prostě jako rozjíždí to globálně. No, potom samozřejmě knížka, proč není příliš
Třeba na rozdíl, já jsem ještě pracoval relativně nedávno, paralelně asi před 3 lety, asi paralelně s Melvillem, jsem dělal jakoby takovýho šéfa skupiny časopisů v Extra Publishingu, což je vydavatel časopisů, nejznámější titul je asi 100 plus jednička, obnovená. A tam jakoby Extra Publishing se ještě celkem jako drží, ale je mnoho titulů, který mají prostě roční pokles třeba 30%. Jo. Jako opravdu ten, to se týká hlavně novin. Ten novinový a časopisecký trh je strašně jakoby kanibalizovaný online médiema a knížkám se to prakticky neděje. Ne, že by nějak moc rostly, ale v zásadě ten trh zůstává jakoby stabilní. V Česku je to asi údajně 7,5 miliardy. Ale to jsou jako velké odhady jenom, protože Česko nemá žádný exaktní data o prodejích. Takže když vám někdo bude říkat, že je trh takhle velký, tam toho se prodalo tolik, jsou to většinou jenom odhady, protože čeští nakladatelé jsou prostě tajnůstkáři a neříkají prodaný náklady. Není tady žádná agentura, která by sbírala ty jo, SKČN, svaz knihkupců a nakladatelů, ale on prostě nemá dobrý data, jo? Takže jsou to prostě opravdu jenom nějaký odhady. No ale jako z mnoha různých náznaků je jakoby zřejmý, že knížky pořád tak jakoby prosperují nějakým podobným, pořád na stejné úrovni. A je to asi jakoby výlučností toho média, který jediný dokáže udržet pozornost toho člověka dlouho a předat mu nějaký komplexní know-how. A to je jedna věc, a pak tak snadno nezapadne jako článek. Když prostě budete psát, nedej bože na sociální sítě, ale i ten blog, tak prostě po roce už o tom nikdo moc neví. Když to prostě konec prokrastinace se už prodává jako 5 let, skoro tak dobře. Prostě jakoby ten zájem je pořád nějak živený, máte jakoby možnost to pořád dál a dál nějak marketingově živit a dobré knížky, prostě my třeba jako skoro každou knížku jako dotiskujeme některé mnohokrát. Jako jsou výjimečný, neúspěšný tituly, který prostě nedotiskujeme. Takže ta knížka má nepochybně jakoby velkou trvanlivost a navíc zůstane v knihovnách, odkazuje se na ní v další literatuře. Je to jakoby vážně braný médium. Takže to získáte k tomu. No a co se týče peněz, tak byste měli jenom takovou rámcovou představu, tak u knížky, která by stála 350 korun a u autor byste dostal hezký honorář 12% z koncové ceny bez DPH, což byste u nás jako dobrý autor dostal. A prodá se jí 10 tisíc, tak dostanete 381 tisíc korun. Tak hezky vybavená Fabie se za to dá koupit. Nezbohatnete jako Tim Ferris, ale tak. Ale samozřejmě můžete si to sami jakoby vynásobit, že třeba příjmy Petra Ludviga jsou tím pádem už jakoby velmi zajímavý. No a rozhodnete se tedy, že... nebo jsme ve fázi, kdy se tady na základě těchto dvou vstupů, motivačně do motivačního, rozhodujete, jestli tu knížku chcete psát nebo ne. Podle čeho byste se asi měli jako potenciální autoři rozhodovat. Za prvé byste si asi měli říct, jestli máte co zajímavého říct. Chris Anderson, autor naší překladové knížky Přednášejte jako na TEDu, kurátor slavných TED konferencí, a tu knížku vám doporučuji, nejen proto, že jsme ji vydali my, ale tam je spousta zajímavých věcí i vlastně pro potenciální autory, že on tam radí, jakým způsobem třeba vystavit příběh. No a jakoby ta klíčová rada je ta, že jakoby úspěšná přednáška nebo vůbec jako nějaká komplexní informace, to znamená jakoby knížka v našem příkladě, je ta, která těm posluchačům něco cenného daruje. Dobře, vy od nich vyinkasujete 300, ale stejně chcete, to není jakoby to nejcennější. Vy po nich chcete nějakou velmi cenou, ještě cennější komoditu než ty 300. Vy po nich chcete jako dlouhý čas, který vám bude pozorně věnovat. A za to byste ho neměli zklamat.
A pokud budete psát knížku jenom jakoby nějakou svoji sebeprezentaci, tak pokud nejste opravdu jako hodně slavná celebrita, tak ho z největší pravděpodobností zklamete. Pokud mu nepředáte prostě nějaké jako cenné know-how, třeba tak, jak to udělal Robert, ale psal by tam jenom o tom, co jako dokázal, jak je dobrý, tak zřejmě ta knížka propadne, protože to lidi nebude za stolik zajímat. Nedarujete jim nic cenného. To je asi jakoby základní úplně jakoby úvaha, kterou musíte udělat. Máte něco jako cenného, který vybočuje třeba, jako, víte něco víc, než ta vaše cílová skupina, které to chcete říct? Víte jako něco zajímavějšího? Dokážete to? No, vůbec nejdřív toto. To samotný téma. Potom, druhá věc. Mám jakoby na to jméno, znamenám něco. Zejména pro začínajícího autora je dost jakoby klíčový, aby měl kolem sebe nějakou komunitu, která bude dělat základ jeho čtenářstva, základ jeho cílové skupiny, která mu pomůže vlastně tu knížku dál šířit. Pokud tuto nemáte a vstoupíte na ten extrémně konkurenční trh, prostě jakoby neznámý autor, tak to je jako hrozně těžký. Proč by se o vás měli vůbec zajímat? Proč by měli vůbec věnovat tu pozornost, aby si jako přečetli anotaci vaší knížky? Takže pokud chcete psát jakoby knížku a toto nemáte kolem sebe, raději bych to rozhodnutí třeba o 2 roky jako odložil a nejprve si kolem sebe budoval nějakou komunitu lidí, kterým ji pak můžete nabídnout. Jsme teď četli, myslím, od pana Chalupy na Facebooku, napsal takový veliký post, zvící spíš recenze, ve kterým tam psal, no, že v mé sociální bublině se o knižce Roberta Vlacha mluvilo už dlouho před jejím vydáním. A to jakoby přesně potřebujete. Ty lidi jsou vlastně na to natěšení, vydavatel vydává nějaký teasery, že jo, stejně jak automobilka s polopenou škrovkou, že to prostě dělá trošku nějak podobně. Autor to nějakým způsobem živí a ty lidi postupně už jsou na to připravení, že tu knížku chtějí. To je jakoby ideální. A média, k tomu se taky jakoby dostaneme vůbec k úskalí takzvané virality. Další, co musíte zvážit, jestli na to máte literární schopnosti. Nemusíte být jako úplně Rowlingová, ale nějakou zkušenost se psaním byste asi měli mít. Aspoň se psaním nějakého blogu nebo z nějakých interních firemních věcí, prostě abyste vůbec jako věděli, dokázali si představit, co to znamená psát jako desítky stran. Ku podivu spousta lidí, kteří se chtějí pustit do knížky, tuhle tu představu nemá. Málo který nakladatel je ochotný, to by muselo být to téma a ty vaše myšlenky opravdu jako strašná bomba, aby byl ochotný jako každou větu přepisovat. To je strašná a nevděčná práce. Málo kdo to chce dělat, skoro nikdo. Navíc lidi, kteří jsou špatní stylisti, tak většinou mají i neutříděné myšlenky. Takže nejde prostě jenom o ten samotný, jakoby tu formu, ale špatný text většinou nebývá vybroušený ani jakoby takzvaně obsahově. No a další věc, jestli mám čas a vůli tu knížku dopsat. My jsme měli tady na téhle z té červené sedačce, která stává normálně v tom takzvaném obyváku, už jako mnoho lidí, kteří jako přišli s velkým odhodláním, měli třeba i co říct, jako jasně, jdeme prostě do toho. Pak jsme si jako vyměnili pár mailů, něco jako by začali a pak jako zjistili, že to vlastně ohromná práce napsat tu knížku. A většina z nich jako se odmlčela, pak nějaké, po nějakém trapném tichu přišel trapný mail, že vlastně jako z toho odstupují. Jo. Že toto je dobrý si od začátku, na začátku fakt představit, jestli jsem schopen to dopsat. Není to vůbec jednoduchý. Kdybyste se tím mohli živit a věnovat se tomu 8 hodin denně, tak to není možná tak obtížný. Ale pokud máte svoje vlastní náročné zaměstnání, skončíte v 6 hodin večer,
pořešíte děti a v o půl desátý si máte sednout k notebooku a psát knížku, jo? Tak jako hodně štěstí. Robert vám pak asi popovídá, jakým způsobem to dělal on. Musíte si na to prostě vyhrazovat bloky. Se k tomu dostanu ještě na závěr té přednášky. Nějaký strategie, jak právě tu knížku dopsat. No, takže přesto, přes všechny tady tyhle úskalí, o kterých víte, jste se rozhodli pro psaní knížky. Tak jaký máte možnosti? Jsou v zásadě tři. Vydáte ji u zavedeného nakladatele, vydáte si ji vlastním nákladem bez jakoby pomoci nakladatele, a pak je ještě třetí možnost, ne tolik známá, a že si ji vydáte vlastním nákladem, tedy zafinancujete si ji, ale s pomocí nějakého nakladatele. No, nejdřív se zastavíme u té základní možnosti a to je vydání u nakladatele. Jaký jsou výhody? Můžete se soustředit jenom na to psaní, který samo o sobě je velmi jako náročný. To znamená, veškerý ten jakoby servis s grafickou úpravou knížky, produkcí, že jo, to znamená tím fyzickým tiskem, obchodem, marketingem, necháváte na profících, kteří prostě takových knížek udělali desítky nebo spíš stovky, jsou v tom efektivní, zatímco vy, když to budete dělat poprvé, asi moc efektivní nebudete, strávíte na tom spoustu času. Takže to je jasná výhoda. Potom je to jakási metodická opora u psaní. Ten nakladatel, pokud je zkušený, ví, jakým způsobem pracovat s autorem, aby, pokud je teda ta na druhé straně samozřejmě vůle, ji jednak dopsal, ale současně, takže ho nějakým způsobem povzbuzuje, má s ním třeba pravidelné setkání, ať na dálku nebo osobně, a vůbec mu udílí nějaký metodický rady, jak to strukturovat, dává mu prostě tu cenou zpětnou vazbu. No a samozřejmě nakladatel má zpravidla jakoby mnohem větší možnosti prosadit tu knížku na trhu, protože jakoby samonakladatel dostat knížku na všechny jakoby pulty v republice není úplně jakoby banální úkol. Nakladatel zavedený k tomu má už nějaký kanály, má k tomu nějaký vztahy s distributorem, spíš se mu to povede. No a třetí věc, nemusíte do toho investovat vlastní peníze, to finanční riziko nese nakladatel. No a jaký jsou nevýhody? Samozřejmě je to opozitum té výhody, to, že vám do toho kecá, vám může být příjemné a prospěšné a současně taky ne, že jo. Bude vás nějakým způsobem asi třeba tlačit a taky záleží, jaký nakladatel, na jakého redaktora zrovna natrefíte. Bude vám prostě nějak kecat do vašeho textu a co se týče grafické stránky, tak to bude rozhodovat z 85% on, protože třeba to potřebuje vřadit do nějaké své edice, má nějaké svoje představy o tom, který obálky prodávají a tak dále. No a dávám jen nějaké procento ze zisku, o kterých jsme mluvili. Nicméně to procento ze zisku, samozřejmě když prodá jako řádově víc než samonakladatel, tak může být vlastně výrazně větší než u vás, jakoby u samonakladatele. No. Teď, v jaké fázi je dobrý nabízet ten rukopis nakladateli? Jsou dva přístupy. Buď to si to celé napsat sám do tvaru, jaký byste vy chtěli, aby ta knížka šla do světa, a potom je jako nějaký ready-made prostě rukopis nabídnout nakladateli. Má to svoje úskalí, které asi budou jasný, když řeknu tu druhou možnost. Druhá možnost je, že oslovíte vlastně nakladatele ještě předtím, než napíšete drtivou většinu té knihy. Ta první možnost, že mu dáte už hotový rukopis, má výhodu, že můžete tím třeba oslovit víc nakladatelů a vyjednávat o podmínkách.
Zatímco, a tak jakoby se prezentujete už nějakým dílem. Zatímco v té druhé možnosti asi musíte mít větší jméno, musíte vlastně víc sázet na to, kdo jste, aby ten nakladatel měl jakousi záruku, že má smysl se s váma zabývat. Nicméně potom už asi ty výhody jakoby převažují toho druhého, to znamená přístupu, to znamená oslovit nakladatele ještě předtím, než tu knížku napíšete. A to jednak s nějaké motivační, protože když s ním podepíšete smlouvu, tak víte, že nepíšete do šuplíku, ale prostě dostanete tam zřejmě nějaký termín, přestože nebude pod sankcí, tak prostě se zavážete k tomu, že tu knížku vydáte. Trošku jakoby extrém je v Americe. Tam třeba nemusíte, možná dostanete nějakou zálohu, tu spíš dostanete, možná až třeba odevzdáte rukopis. No, nicméně my jsme třeba kupovali jednu knížku od jednoho autora, který teda bohužel mezi tím zesnul. No a ten byl natolik jakoby slavný, že ta knížka se prodala asi do 30 jazyků ještě předtím, než on ji vůbec jako sepsal. Jenom na začátku jako propouzlu a my jsme ji taky koupili. Tu tady teď nebudu asi jako prozrazovat, ještě už dáme to nějaký vyjednání, co s tím vlastně bude. Jo? Ale do téhle situace se vy asi jako mě nedostanete. No, nicméně, další výhodou tohodle, takže víte, pro koho to píšete, že ta knížka vyjde. To je jako silná motivace. Současně můžete jakoby hned od začátku sladit svoje představy o té knížce s představou nakladatele, takže se vám pak nestane, že vám jako řekne, jo, ten rukopis je dobrý, ale potřebovali bychom ho úplně přepsat do téhle podoby, protože, jo. Určitě to tím pádem šetří nějaký čas, energii. Potom vám s psaním pomáhá jako zkušený redaktor a nakladatel, to jakoby souvisí s tím předchozím bodem, což může být docela významný, zvlášť u člověka, který nemá jakoby zkušenosti moc velký literární a s tím stylem opravdu potřebuje pomoct. A potom máte samozřejmě možnost třeba placení oponenta anebo ghostwritera. Ghostwriter je taková zajímavá možnost, v Česku zatím nemoc využívaná, v Americe mnohem víc. Když prostě Donald Trump napíše nějakou knížku, tak ji ve skutečnosti nenapíše on, ale napíše to jeho ghostwriter, má nějakého svého dvorního. A většinou to psaní probíhá tak, že člověk, který má co říct, ale nemá čas, ani třeba ten literární skill na to, aby jakoby to sepsal, si najme člověka, který se s ním setkává pravidelně, dělá se s ním nahrávky na diktafon a tu knížku pak on už sám píše a často i třeba jakoby komponuje a ten autor má pak samozřejmě poslední slovo v tom, že ten text nějakým způsobem schvaluje. Jo? Takže to je úplně to je takový jakoby redaktor na druhou, vlastně, který to s ním částečně za něj napíše. Ale jako v Česku tady tahle ta praxe zatím teda moc zavedená není. A teď, jakým způsobem byste si měli nakladatele vybrat? To je taky docela těžká otázka, když už máte teda nějaký svůj záměr, máte buď hotový rukopis, tak jak si toho nakladatele vybrat. Tady vidíte takový grafík, doufám, že na to trošku vidíte, kde jsou zřazení největší privátní vydavatele, knih na území ČR, privátní, protože to nejsou třeba univerzity, nebo tak, které taky můžou vydávat hodně té šedé literatury. Takže vidíte, že jakoby Albatros, který akvizicema přeskočil dlouhodobou jakoby jedničku Euromedia, už teda před pár lety. Kdysi tam byl ještě Computer Press, když já jsem tam dělal, tak jsme se s tou Euromedii tak nějak přetahovali. Computer Press zmizel, byl pohlcen vlastně Albatrosem. No.
Takže tady vidíte jakoby seřazený nakladatele, drtivá většina se zaměřujou, no drtivá většina. Pod ten Albatros tam je asi 10 různých známek, pod Euromedii je prostě knižní klub, IKAR, jsou jakoby ty labely vydavatelský, původně to byly třeba, oni koupili, Albatros koupil tuším XYZ, Moto, Books for You, jakoby dřív samostatný nakladatelé, kteří teďkon fungují v rámci toho holdingu. No a jakoby se to bude mix, jakoby největší non-fiction vydavatel bude ta Grada. Argo je samozřejmě třeba elitní nakladatel jak fiction, tak non-fiction literatury. Portál se zaměřuje na pedagogickou. Ta třetí, co je tam, ta Mobán, není zase tak známé nakladatelství, ono je tady v Brně a ty chrlí takový ty smyšlený historický romány a Vondrušku vydávají a Melville tady není. My nevydáváme tolik knížek, v podstatě záměrně, vydáváme jich výrazně míň a to více zaměřujeme jakoby na ten jejich prodej. To je zajímavé, že no, jak jsem říkal, v Česku vychází opravdu hodně jakoby titulů, i ty vydavatelské domy toho vydávají strašně moc. A my, když jsme byli v Computer Pressu, vydávali jsme tam nějakých 350 titulů ročně tehdy. A tak když jsme to pak říkali na veletrzích, třeba v tom Random Houseu, jo, což jako globální největší nakladatelství, prostě se 100-násobnýma nebo 1000-násobnýma tržbama, tak oni vydávali třeba zhruba stejný počet titulů jako ten český Computer Press. Jo. Ale samozřejmě jakoby u nich každý titul je jako jedna velká událost. Jo. Mám, když prostě chodí třeba občas ty e-maily, co jaká u šňůru každý ten autor tam podnikne, u těch áčkových titulů, jo, kde v jakých médiích se jako objeví, se zkrátka pro ně jakoby ta práce tím vydáním té knížky jako je možná tak ve třetině. Jo. Prostě ten hlavní biznis potom jakoby záleží na tom, jak se jim to podaří prosadit na tom trhu a na to se jakoby nedozvíme. No, abych se vrátil k těm kritériím pro výběr. Jo. Samozřejmě lákavý je oslovit toho ty největší nakladatele. Nicméně jakoby zkušenosti jsou potom takový, že oni často ty knížky rozdělují na jakoby áčkový, béčkový tituly a těm áčkovým věnují třeba jakoby hodně pozornosti, ale většina těch titulů potom jsou pro ně jakoby béčkový a tam třeba úroveň jakoby editace toho textu a práce s tím autorem je jakoby hluboko pod standardem toho, co my jako děláme v Melville. Jo. Takže u těch velkých nakladatelů hodně bude záležet, v kterým labelu, u jakého konkrétního nakladatele budete, jakou váhu tomu dají, aby se té knížce věnovali tak, jak by se měli. Naopak, když půjdete do úplně toho opačného extrému, k těm jakoby nejmenším nakladatelům, tak tam může být riziko to, že ta jejich jakoby tržní síla je malá k tomu, aby tu knížku prosadili prostě na pultech knihkupectví. Tady můžu udělat ještě takovou odbočku. V Česku je asi 270 knihkupectví, jakoby plnohodnotných prodejních míst. Nicméně stejně asi 80% prostě tržeb dělá třeba necelá třetina. Tam se to taky hodně koncentruje. Prostě Neoluxor, největší síť vlastně, mají asi 10 obchodů, tak dělá, teď nevím úplně z hlavy, jak velký díl, ale dělají velký díl, potom je Kanzelsberger, že jo, Dobrovský. A tam se jakoby točí ty největší prodeje i vy asi tady jakoby v Brně půjdete spíš do toho velkého knihkupectví, kde máte šanci, že tu knížku dostanete, než prostě jakoby do malého. No. No a potom, to znamená, když budete vybírat toho vydavatele, asi byste se měli, a bude to třeba ten malý nakladatel,
Měli byste se ptát, jestli mají třeba celoplošnou distribuci, jakým způsobem distribuují, co vlastně s tou knížkou hodlají dělat. No, co můžu za svůj rukopis chtít? Nebo na co byste si měli dát vůbec pozor při uzavírání smlouvy? K těm procentům už jsem se dostal. Je to zhruba 8-12%, je takový nějaký jakoby standard. Nicméně pozor na takové formulky. Je zásadní rozdíl mezi tím, když je tam napsaný, že je to 10% z koncové ceny bez DPH, nebo DPC takzvaně, doporučená prodejní cena, což je v podstatě každá knížka v Česku, nemůžete to nakázat těm prodejcům, to nejde. Nicméně v kamenných knihkupectvích tu doporučenou knihu, doporučenou cenu většinou drží. E-shopy ne. Ty si s tím dělají, co chtějí. No, to znamená, vy dostanete, když tak prostě knížka stojí 300, že jo, odečtete si DPHčko, děleno 1,1, knížky mají 10%, takže dostanete pak prostě těch 10% z těch, já nevím, 280 korun třeba, kterých tam zbyde bez toho DPHčka. Jo. Když tam v té smlouvě bude napsaný ale stržeb nakladatelství, tak to znamená, že dostanete zhruba polovinu. Protože distribuční síť prodejní si vezme z každé knížky zhruba polovinu. To znamená, nakladatel, když vydá knížku za 300, tak v podstatě jakoby pevný procento všech významných distributorů je, že tomu nakladateli dá 50% z prodejní ceny. On, ten distributor, odevzdá tak mezi 25, možná i 20 úplně těm nejmenším knihkupcům, až po třeba 38% těm největším. A zbytek se nechá za to, že má ty nákladňáky, který to rozvezou a vybírá vlastně ty hlášení prodeje a vymáhá, což teda jako občas opravdu musí dělat. Takže přes ten distributor třeba pro nás, nakladatele, jakoby tady tyhle ty problémy jakoby odfiltruje. Jsme to jakoby zvažovali, jestli bychom si třeba i nedistribuovali sami, a když jsme to spočítali, tak to pro nás jakoby nemělo cenu. No, potom jakoby obvyklá doba, na kterou postupujete výkon autorských práv v té licenční smlouvě, čili té autorské, je jakoby u slušného nakladatele 5 let, možná 7. Jo. Nicméně pozor, mnozí nakladatelé to pořád zkoušejí tím způsobem, který jakoby se jako zákonný, ale není moc seriózní, že vám tam dají na dobu trvání autorských práv. To znamená na věky, že jo? Protože autorský práva trvají 70 let po smrti autora ještě. Končí 70 let po smrti autora. Asi ta smlouva pak jde nějak jakoby vypovědět, záleží už, jakoby, jestli jsou tam k tomu nějaký sankce, jak je vystavená. Jo? Nicméně jakoby takový slušný standard je uzavírat smlouvu opravdu na 5 let, a když jsou obě strany jakoby spokojený, tak se potom prolonguje a nebo ne. Potom my třeba ve smlouvách dáváme možnost jako jednak autorských výtisků, to dává asi každej, ale potom dáváme možnost odebírat knížky do nějakého procenta, třeba i do 10% nákladů za výrobní cenu, a což je prostě tisková plus nějaká malá režie, nebo jenom tisková, za to, že když ten autor je jakoby marketingově hodně činej, tak tu knížku potřebuje rozdávat různým prostě influencerům, aby ji pomohli šířit, tak pro ten třeba svůj kanál nebo prostě svým obchodním partnerům, kamarádům a tak dál, tak my to dáváme i za jakoby výrobní cenu. A plus samozřejmě může být pro jakoby mnohý autory může být zajímavý, když dostanou možnost odkupovat si to za velkou obchodní cenu, což jakoby je takový win-win, protože nakladatel to prodá jakoby za stejnou cenu, jakoby to dodal do distribuční sítě. A ten autor, pokud třeba funguje jako firma,
že prostě typicky Petr Ludvík prodává velké množství těch knížek právě napřímo svým klientům na konferencích a tak dále, takže pro ně je to ještě takhle jako vlastně finančně jakoby zajímavý a nás jako nakladatelé na to nepoškozuje. No, potom přichází jakoby další možnost, kterou můžete zvažovat, a to je, že byste si tu knížku vydali úplně sami. Výhody. Máte naprostou kontrolu nad obsahem i grafickým zpracováním, pokud o to stojíte. Veškerý případný zisk je váš, nedostáváte žádných prostě 12%, ale všechno, pokud je ten zisk. No a výhoda, kterou takhle třeba jakoby začal právě těch slavných 50 odstínů šedi, že ta autorka to vydala nejdřív jakoby samonákladem. Ta knížka se jakoby prosadila v malým v nějaké komunitě lidí, kteří si jakoby sdíleli, a té knížky si potom všimla redaktorka v Random Houseu a nabídla jí velkou smlouvu, protože už jakoby ta knížka i v malým začínala být slavná. Takže může to být cesta pro jakoby neznámýho autora jakoby k prestižnímu nakladateli, který by třeba se zdráhal do něj investovat. Je takových případů a jako třeba ten trend toho self-publishingu jakoby v Americe je poměrně velký. No, tady třeba můžu ukázat tady graf, který jsem našel. Kolik se prodává? To je v roce 2016, jak se prodávaly e-booky na Amazonu. Tak vidíte, že ten vlastně ten vzestup těch self-publisherů, jo, nebo malých, oni to zhrnou jako indie self, nezávislých self-publisherů, se v podstatě jakoby to procento těch e-knih se tam už jakoby vyrovnalo. Jo. Toto jsou ale ovšem jakoby počty titulů, nevypovídá to o tom, kolik ty tituly samozřejmě vydělali, že jo, od těch tradičních vydavatelů určitě jakoby řádově víc. No, nepřesunul se jenom do té třetí kategorie, to nějaký Amazon imprint? To je Amazon imprint, no, oni mají vlastní jestli imprint. Jestli spíš ten, jako, jestli se spíš ti self-published jako nepřesunul, no, tak právě tu produktu, že jo? No, tak ti jsou tady, že jo, ten Amazon má nějakých prostě třeba 15%. Měl v říjnu 2016, zatímco tradiční nakladatele z nějakých 60 spadli na těch 40 a self-publisheri, že jo, za ty dva roky vystoupali tady nějaký teda měrný pokles, ale to může být takový nějaký sezónní výkyv. Takže jakoby ten trend toho self-publisherství je velký, nicméně jakoby v Americe pozor na to, já se k tomu dostanu, ta jakoby penetrace, ta obliba těch knih je jako řádově větší než u nás. No, nevýhody. Už jsem je trochu zmínil, prostě k té už tak vyčerpávající činnosti toho samotného psaní vám přibude ještě jako minimálně stejně vyčerpávající práce s tou grafickou úpravou, s výrobou a pak nějakým tržním prosazením té knížky. Někdo to vezme jako dobrodružství, že do toho chce jít. Pro spoustu lidí je to odrazující. Máte horší přístup k prověřeným profíkům. Budete mít problém jakoby najít někoho asi, i když dneska je to jakoby asi jednodušší samozřejmě pomocí sociálních sítí dostat se k někomu, kdo neznáte třeba ty ceny, za který se platí dobrý, jaká je férová cena za nějaký služby. Bude vás to stát určitě víc jakoby úsilí s nějakým rizikem přehmatu, že si najmete někoho, kdo vám třeba nepomůže, zvlášť třeba u toho redaktora, tam ty reference se můžou zhánět poměrně špatně. U grafika to bude asi lepší. Hledat produkčního, který vám to domluví s tiskárnou, se taky bude hledat jakoby obtížně. Budete mít nesnadný přístup k celoplošné distribuci,
není to jako nemožný. Jo? Vy jako můžete se prostě přihlásit do Kosmasu nebo do Pemiku, aby vám vzali knížku do distribuce. Oni to dost možná udělají. Nicméně jako oni nebudou prostě nějak aktivně nabízet prostě těm knihkupcům. A v zásadě musíte vědět to, že jakoby ten pán v tom knihkupectví je pořád ten majitel toho knihkupectví a systém prodeje v České republice je prostě v podstatě už čistě komisní. Oni skoro neberou na faktury, skoro prakticky zmizeli. Takže všechny knížky, které vidíte v knihkupectví, jsou těch knih, jsou nakladatelů, kteří jim před distributora dodají jakoby do komise knížky a až ta komise se, až v té komisi, v tom knihkupectví se ta knížka prodá, tak ten knihkupec vykáže ten prodej a odvede vlastně teda tu jakoby velkou obchodní cenu tomu distributorovi a ten to pak v nějakým zhrnujícím vyúčtování předá tomu nakladateli. Jo. Takže jakoby nevýhoda tady tohohle biznisu je, že máte hodně peněz jakoby investovaných v nějakých skladových zásobách, které se pomalu prodávají. Výhoda potom zase je, že ten biznis je dost stabilní, to znamená, vy dlouho budujete nějaký portfolio knížek, aby vám jakoby vydělávalo, ale pak se jako nemůže stát, jako třeba ve stavební branži, že přijde jako špatný rok, přijde nějaká ekonomická krize a lidi jako najednou úplně přestanou kupovat knížky. To se jako prakticky nestává. Jako jo. Nějaký mírný pokles tam je, ale my jsme ho třeba tehdy moc jako nezaznamenali. Jo. Zatímco prostě spousta stavebních firm šla do kopru a automobilový průmysl se potácel a tak dále. Jo. Ten jako knižní trh je jako pomalej, těžkopádnej, ale má i tu velkou setrvačnost v tom pozitivním slova smyslu. No a samozřejmě případná veškerá ztráta je vaše, že? Nesete si prostě finanční riziko. No a teď asi možná před nějakou přestávkou bych zmínil ještě jakoby poslední možnost, a to je vydat knížku vlastním nákladem, ale s asistencí. Taková jakoby tradiční možnost je nějaký zejména jakoby malí nakladatelé, kteří se třeba obtížně uživí vlastníma jakoby knížkama, nabízí vydání knížky za úplatu, že si prostě u nich tu knížku typicky jako když neznámej beletrista přijde prostě do nakladatelství, jak mu řeknou, OK, my vám to vydáme, ale prostě si to zaplatíte. Jo? Mě by zajímalo, kolik má tak běžně ten knihkupec, takový ti střední nebo malý vlastně z titulů, jako, tak to budou tak jako 2000 třeba, že nabízí titulů? No, to nejmíň. Jo? To víc. Jako malej úplně nevím, ale takový ty velký knihkupci to bude jako taky, když jim každý rok jakoby dojde několik tisíc třeba novinek, že jo? No. Jo. Právě, že jako, to že znamená, tolik knížek, jako to, my on, z toho jakoby vychází, si se vlastně ani nemůžou jakoby objevit všechny na půtek. No, většinou se neobjeví, no. Jako, jo, tady je třeba ještě možná se jakoby vrátit k tomu, jak jakoby funguje ta distribuce. Ten distributor těm knihkupcům to nabízí do komise, jo. A samozřejmě na tom knihkupci záleží, jestli si to do té knihku, na ty pulty vezme. A každý nakladatel mu tvrdí, že ta knížka je jako bestseller, že jo? Takže na to on jako taky úplně neslyší. Takže třeba jako s Robertem, který pro ně byl jakoby neznámý autor, že jo? Protože knihkupci neznají prostě scénu jako freelancingu, tak tam se nám jako podařil dobrý závoz, měli jsme tam i takový stojany papírový, to vlastně vidíte tady v obýváku, takový papírový stojany, jeden mimochodem stojí teda asi 1500, jo, na výrobu. No. A protože to se dělá na zakázku prostě pro tu konkrétní knížku, že jo. Pak jakoby to umístění do těch prodejen není úplně banální, protože všechny ty prodejny z toho důvodu, o kterém mluvil Robert, bojují s místem. To znamená to, že se nám podařilo třeba ty knížky takhle tam umístit, tak bylo díky tomu, že prostě znají Melville, že ty knížky jsou jakoby dobře prodejný a že jim ten zoner často jako nekecá, neříká jim u každé knížky, že to je jako super bestseller, prostě jak 50 odstínů šedí, jo. Ale prostě když jednou se zaručí, že tahle knížka se bude dobře jako prodávat,
nadstandardně, tak mu uvěří a vystaví to. No. A pak je tam samozřejmě to, když ta knížka se těm knihkupcům špatně prodává. Oni jako většinou začínají třeba konzervativně, si od toho titulu objednají třeba jeden až tři kusy. Když si teda myslí, že to bude fakt bestseller, tak desítky kusů na prodejnu. Jo? Když se jim ta knížka pak ale neprodává a leží jim tam ladem, tak vám ji vrátí zpátky. Musíte počítat s tím, že často ty knížky jsou pak poškozený a už je nemůžete využít. Protože je mají v regálu, tam si to jako lidi prohlídnou, oni se k tomu taky nechovají úplně jako k vlastním, co se budeme nalhávat, ale potom, když jim dodáte knížku, která má sebe menší škrábaneček, tak vám ji vrátí, že to prodávat nebudou. Jako jo. A moc s tím nic nenaděláte, protože prostě v tom knihkupectví jsou jakoby páni oni. Jo. No a teď, když oni jednou tu knížku jakoby na tom startu strašně záleží, protože oni tu knížku teda vezmou jakoby do komise, OK, je to novinka, zkusíme, vezmeme tři kusy, no a teď se jim to jako neprodává, jo? Vy neuděláte ten dobrý launch té knížky, to znamená, oni tu knížku jako přestanou dobře vystavovat, dají někam dozadu, tam už si ji jako nikdo nenajde a tím pádem se jim neprodává, za pár měsíců vám to vrátí a tu knížku už jako vylistujou a už si ji nikde neobjednají, už to tam skončili, jako jo. Takže proto jako samozřejmě je to trošku stejný jak prostě s filmem, když jdou do toho prodeje, že jo, v Americe prostě na prvním víkendu nejvíc záleží, tak tady to není jako víkend, ale ten na tom prvním měsíci toho prodeje vlastně hodně záleží, jak se k tomu ti knihkupci postaví té knížce a budou se k ní chovat dál. Tak teď vás asi napadá, jestli není lepší se vykašlat jako na papír a vydat si pěkně e-book, že jo? Protože to je jako lákavý, prodáváte vzduch jenom o trošku jako levněji, než prostě ten papír, jo? No, takže máte jako pravdu v tom, že ty výrobní náklady na e-book jsou prostě o poznání menší, jo? Nicméně, když si vezmete jakoby tady tyhle ty položky, tak první dva, pokud chcete mít dobrý rukopis, což jako beru, to neškrtnete, návrh layoutu tam možná trošku jakoby ušetříte a na té sazbě, protože to formátování, že jo, e-knihy jsou v podstatě HTML, takže to formátování je tam velmi omezený, takže tam byste mohli pár tisícovek ušetřit, ušetříte na prepresu, ale to je tisícovka, jazykovku zaplatíte, obálku asi bude stačit vlastně jakoby jednoduchá, jenom vlastně ten vizuál, když to tady platíte všechno to zkomponování prostě těch anotací a tak dál, tak to by mohlo být o trochu levnější. Marketing asi budete možná platit ten stejný produkci, ne tiskné, jo. Takže tak by the way se prostě třeba můžete dostat na 30 tisíc místo 48 tady z té tabulky, tak něco. No a to jsou jakoby ty menší teda výrobní náklady. Pak je snadnější maloprodej samozřejmě, protože vzpomínám si třeba Michal Kašpárek, který ho možná znáte, tady brněnská novinářská celebrita, tak on dělá už leta takovýho průvodce, netradiční průvodce po Brnem a prodává si to, já jsem si to od něj jednou taky koupil, prodával to normálně jako PDF-ko, možná teď už postoupil k nějakému EPUBu. A už s tím skončil po zase, jo? Po EET to zavřel. Aha, po EET to zavřel. No, to jsem si neuvědomil, že na to se vlastně vztahuje EET asi, že? Tak to je kombinát. Tak třeba to za chvíli zruší zase, jako, jo? Ta konverze z té sazby, když se to sází vlastně jakoby tištěná knížka, a pak se to vyexportuje z toho InDesignu do nějakého prostě plain textu takového, který se musí ještě jakoby znovu sformátovat teda jakoby do toho EPUBu, no, prostě obecně do toho elektronického, tak to vás vyjde třeba tak na 3 až 5 tisíc. A pak teda potřebujete to, no pak záleží, jak to budete prodávat, jo. Můžete to prodávat buď to takhle jednoduše, jako PDF-ko budete posílat, to znamená, lidi vám zaplatí PayPalem nebo i převodem, vy mu mailem pošlete knížku. To je úplně ten jakoby nejjednodušší systém.
Pak asi trošku sofistikovanější je dát to třeba, Palm knihy jsou u nás největší prodejce, aspoň u nás teda to tak platí, myslím si, že obecně jsou největší prodejce e-knih. Následovaný iBooksem pro Apple a Play pro Android. To je tak zhruba srovnatelný, ale méně než Palm knihy. A pak je dlouho zatím jsou Vuky, který kdysi jakoby začínali jako první, ale nedělají to dobře. Pak je nějaký e-reading, ne moc úspěšný pokus původně Albatrosu. Teď koupili už Palm knihy, protože ten e-reading má prostě jako malý tržní podíl. Takže tam samozřejmě máte ten komfort, nemusíte řešit EETčko, ale prostě odevzdáte část prostě jako provizi těm prodejcům. No. Ale zase vám tam jakoby přijdou třeba lidi přímo do toho internetového obchodu typu Palm knihy nebo iBooks a z nějaké jakoby omezenější nabídky si tam třeba vybírají tak, jak se dřív vybíralo v knihkupectví nebo na Vánoce. Jo? To jsem říkal, to je takový výjimečný čas, kdy lidi zoufale chodí do knihkupectví a bloudí, co by tam koupili tatínkovi. Jako, jo? Tak tam potom záleží hodně na tom vystavení těch knížek. Přes rok míň. No, to je problém samozřejmě. A my si platíme službu za to, že nám jakoby skenujou takový ty oblíbený jako pirátský útočiště typu Uložto, ale i nějaký jakoby fóra prostě pro e-knihy a tak. A píšou těm jakoby naším jménem, píšou těm provozovatelům, aby to stáhli. Což oni docela dělají. No, anebo to můžete dělat samozřejmě sami, ale je to jakoby trošku taková otravná jakoby činnost. Oni na to mají několik, oni na to mají nějaký roboty, že jo, který jim to dohledávají a pak musí živý člověk jakoby napsat nějakou tu stížnost a oni to stáhnou. Celkem jako rychle, třeba do 24 hodin, oni se tím chrání proti nějakým jakoby soudním napadnutím, protože Uložto se tváří jako posílací služba na soubory, že jo, přestože 99% lidí tam chodí pro pirátský jako pro pirátskou zábavu. Takže toto jakoby problém je, ale v podstatě se neprosadili moc takový nějaký tvrdý jakoby DDRM ochrany. Ono to samozřejmě, když prodáváte knížku třeba do čtečky dedikované toho iBooks nebo toho Androidu, tak už to vyžaduje nějaký větší IT schopnosti, abyste to z toho dostala, ale jde to, že? Nicméně jako Palm knihy nebo Kosmas, když si to tam koupíte jako samostatný soubor, tak z toho musíte dostat akorát teda ten vodoznak s tím jménem, jo. Na tohle já nejsem teda nějak úplně expert, tak nevím, jak je to složitý, ale údajně ne moc. No a teď ty nevýhody. Jako poměrně důležitá asi jakoby nevýhoda e-knihy, že má prostě všeobecně, to pořád asi platí, jakousi nižší prestiž. Trošku se to bere tak, že e-knihu si může vydat každej, když to ta jakoby papírová knížka je prostě něco, jako, co každej nedokáže, tam nějaký vyšší jakoby práh, takže to jakoby vyšší prestiž má, navíc je to jakoby hodně spojený pořád jakoby s těma tradičníma nakladatelama. Takže si se bere, že to je asi nějaký vážně míněný text. Malej podíl na trhu. V České republice se odhaduje, že e-knihy dělají 2 až 3% obratu. V západní Evropě je těch 10% takový nějaký jakoby, jako celotržní průměr. V Americe jsem se díval, že je to teďkon asi 32%, bylo v roce 2016, no a zajímavý je, že to kleslo z 36%. Jakoby e-knihy nejenže nerostou celosvětově, ale klesají. A ještě výjimkou je snad Velká Británie, která měla dokonce alespoň nějakým období ještě větší podíl e-knih než USA, což je zajímavý, ale přesně číslo teď nevím. No a je to zajímavý, včera je ten trend zatím jako rostoucí, ale to jenom proto, že jsme jakoby tak pozadu. A v Americe jakoby se zdá, že se část lidí, kteří se proto nejdřív nadchli, tak se toho nasítili. Je samozřejmě trošku ještě jakoby jako brzo na to,
Je to první rok, kdy to takhle kleslo, ale jako něco to vypovídá. Asi to jako neporoste. No, pak je jakoby důležitý si uvědomit, že e-knihy mají nejsilnější čtenářskou základnou úplně v těch nejmladších. To, co jsem jakoby našel v statistiku, to bude od SCKN, tak údajně tvoří 57% čtenářů e-knih jsou čtenáři ve věku 16 až 24 let. Takže opravdu ty děcka, který už jakoby vyrostly na těch tabletech, nebo se s tím setkali brzo, tak tomu mají jako přece jenom bližší vztah, než my jako staříci. Roste se vzděláním, to číslo jsem nedohledal teda, a nicméně prostě ten trh je jakoby tímto omezený. Je malej a je zaměřený hodně na mladý čtenáře. Takže s tím je asi jakoby při tom nějakým strategickým rozhodování potřeba počítat. No a o tom, co tady jakoby Robert jakoby zmiňoval, to, o čem jsme se s Tomášem bavili, že jo, taková jakoby vize, jak by měla vypadat opravdu e-kniha budoucnosti, je to, že by měla fungovat současně jakoby nějaká sociální síť nad tou knihou. Že když si koupím knihu, můžu o ní diskutovat s jinýma čtenářema. Ono to v nějakých náznacích existuje. Jestli znáte Kindle, tam třeba se můžete podívat, co si lidi nejčastěji podtrhávají. Jo? Nicméně Kindle už je trošku jakoby za zenitem. Třeba v lidi si nejvíc pořád čtou knížky ku podivu na počítačích, potom na mobilních zařízeních typu tablet nebo telefon a až poté na čtečkách. No a ještě jsem chtěl vlastně zmínit s tím třeba iBooks, tamto umístění jako do Palm knih umístit e-knihu není vlastně jakoby složitý, protože to má prostě českýho majitele, český správce, domluvíte se bez problémů, nějakou smlouvu podepíšete a prodáváte. Jako do iBooks, nevím, jestli to trošku zlepšili, ale v době, kdy my jsme tam šli, jestli to bylo 2013, jsme možná začali prodávat, tak to byl strašný porod, jo. Jako nějaký faxování prostě jako do Ameriky a vyřizování prostě nějakého jako amerického ID, prostě úplně hrozný, jako hrozný. Takže vím, že pak na Tomáše se pořád obraceli nějací jako jiní nakladatele, aby jim poradili, jak se dostat do iBooks. Pro zajímavost takový jakoby srovnání ziskovosti papírové a e-knihy. Teď jakoby reálný případ z Melvillu. Knížka, už nevím, kdy, která to přesně byla, protože jsem to už počítal na nějakou jinou přednášku, která byla černobílá, 304 stran v měkké vazbě. Jo. Tak jakoby podíl z té koncové ceny, která má 390, 319 korun, tak jenom abyste měli jakoby představu, kolik kdo co z toho má. Tak DPHčko je 29 korun, ano, to znamená 9%. Jo, ona je sice 10%, ale to je jako to, když to jakoby berete jako podíl z té koncové ceny, tak to je trochu jinak, že? Tisk je 31 korun, tak znamená nějakých 10% z koncové ceny. Licenční poplatek autorovi, protože to byla zahraniční, tak je asi 23 korun, že to je nějakých 7% z koncové ceny, protože to je nějakých 8% z koncové ceny bez DPH. Provize prodejců 145 korun, jo, 45%, a protože to 50% včetně DPH. No a podíl nakladatele 91 korun, z čehož ale platí samozřejmě všechny náklady, že jo. No a v e-knize by DPH bylo 41 korun, to znamená 17%, protože pozor, tam je vyšší DPHčko. Na papírové knížky máte 10%, ale na sníženou sazbu, ale na elektronický máte plnou sazbu 21%. Jo.
Potom nějaká konverze, údržba jsme vyčíslili na 11 korun, to je 5% z koncové ceny, licenční poplatek 33, 14%, protože tam se platí víc. My platíme obvykle 25% z takzvaných net receipts, což jsou jakoby čistý tržby nakladatele, bez provize a DPH, bez provize prodejce a DPH, tam se to počítá jinak, prostě takový jako industry standard. Provize prodejců je tady jakoby menší, 67 korun, to znamená 28% proti 45% u papíru. Takže podíl nakladatele je 87 korun proti 91 korun v papíru. Takže mírně míň, ale jakoby srovnatelně podotýkám, že ta e-kniha stojí 239. Já si myslím, že to možná buď nastavení mysli, nebo... sedm principů spokojeného manželství. No, takže jakoby při jakoby dobrým při dobrým nacenění by ta e-kniha měla jako vydělávat srovnatelně. Samozřejmě vstupují do toho do hry různý jakoby akce, které se z principu moc papírově nedělají, protože to je vlastně hrozně jako složitý zorganizovat. To se jakoby dočasnou akci na týden slevnit papírové knížky, to jakoby nejde vykomunikovat, jo. A když to v těch e-knihách se to dělá a dost to na těch prodejích jako odráží, zvlášť třeba u těch audioknih, tam je to jako markantní, protože my máme jakoby u těch audioknih nasazujeme stejnou cenu jako u papírových a to z toho důvodu, že tam jsou vlastně velký více náklady ještě, jo. Protože e-kniha, vy vyrobíte jakoby základ, vyrobíte tu tištěnou. Nikdo vám ani na překladovku nedá licenci, pokud byste chtěli jenom na elektronickou. To na to se prostě nehraje, protože vědí, že to je jakoby malej putíl. Jo? Takže musíte udělat papírovou, tu sazbu pak za nějakých pár tisícovek skonvertujete do elektronické, takže ji můžete prodávat i levněji. Ale když chcete prodávat audioknihu, tak ten trh je vlastně malej a ještě zaplatíte jako desítky tisíc za tu produkci audio. Jo. Takže to tak bereme, že tam jako nějak investujeme jakoby do budoucnosti, chceme tam být přítomní, ale jako zatím teda v Česku to žádný jako velký biznis není. No. Jestli jsem říkal, že papírový trh má nějakých 7,5 miliard, tak u těch audioknih já jsem slyšel někde na radiožurnálu, tam mluvili o 50 milionech. Jo. Proces vzniku knihy a samotný psaní. Předtím tomu předchází nějaké rozhodování, nějaký základní nápad, to už jsme probrali na začátku, takže teď jsme vlastně u toho jakoby úhlavního, to, že tu knížku musí pořád někdo napsat. Někde teď jsem viděl teda nějaký graf, že za 25 let umělá inteligence bude umět psát New York Times bestsellery, jo? Nějací američtí výzkumníci s tím přišli. Tak uvidíme, jo? A první věc, musí vás to bavit. Si prostě myslíme, že to je pořád jakási jakoby úhlavní podmínka. Pokud byste měl každý ten jakoby den, který si na to vyhradíte, sedat k znechutí, jakože to prostě musíte nějak vydržet, protože tu knížku potřebujete, tak ji nejspíš nedopíšete. Asi nebude moc dobrá. Není to ale věc jenom ta, je to jakoby důležitá je sebedisciplína a organizace toho času. Nemá smysl knížku psát po nějakých půlhodinových pauzách, které si uděláte prostě mezi dvěma meetingama. Jako minimální asi čas, když bych měl vystřelit, je hodina, ale i to mi přijde jako málo. Jo. A prostě teď se domluváme taky jakoby s jedním autorem, který je hodně vytížený, známý, ale mu říkáme, jako pokud si prostě nenajdeš aspoň jako půl den, třeba dva týdně, tak si myslíme, že se to bude vléct tak dlouho, že to jako nedopíšeš. Robert vám potom o tom povypráví asi jakoby nějak blíž, nicméně on jel metodou takzvaných sprintů, že jo, autorských, kdy psal celý den od rána do večera, víkend, pracovní týden, víkend. Takže vlastně 9 dní v kuse.
Což je jakoby ideální, pokud máte takový povolání, který vám to umožní, aspoň prostě ne třeba 9 dní, ale prostě třeba několik dní fakt psát v kuse, dostat se do toho. Rodina musí vědět, když píšete, tak se nerušíte, máte vypnutý všechny notifikace a soustředíte se jenom na to psaní. K tomuhle, pokud ji neznáte, doporučuji knížku Hluboká práce, která vlastně tady tu strategii hlubokého ponoření do nějakého kognitivně náročného, náročné činnosti zpracovává prakticky. Fajn věcí jsou retreaty. Robert má vlastně svůj retreat.cz, kde nabízí chatu v Beskydech, že jo, zařezenou tak, aby vyhovovala jakoby tomu pracovnímu užití, takže tam rychlej internet zařízený, tam je to zařízený teda i pro celý jakoby pracovní týmy, ale nemusíte si pronajímat prostě celou chatu, můžete se jet na týden prostě někam do penzionu, tam se zavřít, psát, můžete si udělat takovýhle retreat. Je to asi jakoby dobrá metoda, jak s tou knížkou pohnout. No, pak je důležitý nejdřív myslet a pak psát. Mít jakoby, mít rozmyšlenou strukturu té knížky, i kdybyste ji měli pak měnit, mít vlastně jakoby promyšlený a on to po vás ten nakladatel bude chtít, že? Já jsem vám řekl, když budete oslovat nakladatele, bude po vás chtít prostě nějakou rozpracovanou osnovu, to znamená obsah té knížky, ke každé kapitole napsaný odstavec, co v něm bude. Je to prostě pro něj i vodítko, jestli se tím má zabývat, ale je to i vodítko pro vás, aby to prostě byl nějaký představitelný celek. Potom důležitá rada, nezačínejte úvodem. Úvod se píše na konci. V úvodu vlastně zhrnujete, o čem ta knížka bude, ale víš, když píšete úvod, tak to ještě jako úplně nevíte, že jo? Máte nějakou teda jenom jako strukturální představu, jo? Nezabředněte prostě v úvodu. Klidně začněte kapitolou, která vás jakoby nejvíc zajímá, nejvíc baví. Abyste prostě nahrnuli nějaký to prvotní množství toho textu a sami sebe jako osvědčili, že jste jako autoři, že prostě to není jenom nějaký denní snění. OK, napsal jsem už kapitolu, napíšu i jako 7 dalších. Že? Nezabředněte v, jakoby v té jazykové formě, nelaďte každý písmenko, pište, jako samozřejmě, jako autorský styly můžou být různý, určitě byli spisovatelé, kteří tak nepsali, ale co z naší praxe se nám jakoby osvědčuje, spíš radit autorům, aby psali rychle jakoby to, co chtějí obsahově říct a takové to ladění toho stylu nechali až na potom. Protože to už uděláte. Když už tu knížku budete mít, budete už tam mít ten v uvozovkách ten obsah, tak už se určitě dokopete k tomu, abyste ji doladili. Ale pokud skončíte úplně vysílení po druhé, perfektně jako stylisticky vyladěné jako kapitole, tak už těch dalších 6 jako nenapíšete možná, jo? Protože jste na tom strávili hrozně moc času, bylo to demotivující. Jo? Pak další taková rada, nedávejte to radši číst svým blízkým. Je to velmi ošidná věc, jo, se taky dočtete určitě od nějakých spisovatelů, jak manželka, maminka byla prostě ten první a nejdůležitější čtenář. Může být, ale je tam velký riziko, že vás to bude demotivovat. Protože ten člověk z vašeho blízkého okolí, jako zvlášť v případě non-fiction, nebude vlastně asi zřejmě jako součástí té cílovky, takže se bude to tak nějak nutit, aby to přečetl. A ta jeho zpětná vazba může být taková jako nemastná, neslaná, protože jako vlastně neví, co si o tom má přesně myslet. Jo? Pokud budete samozřejmě psát třeba jakoby beletry, asi jakoby to ukázání blízkým lidem může být přínosnější. Ale u té non-fiction je spíš jakoby dobrý, než blízký člověk, mít oponenta, což vám samozřejmě usnadní ten nakladatel už jenom tím, že ho zaplatí. My jsme zaplatili Michala Kašpárka, který dělal vlastně oponenta, krom toho, že měl jakoby servis našeho nakladatelství. Že? A
to vám asi Robert taky řekne, bylo to prostě velmi přínosný. Podmínkou samozřejmě je, aby ten oponent prostě tomu jako rozuměl, měl třeba nějaký literární trošku spády, aby to byl schopen posoudit. Jako Michal Kašpárek v tomhle tom bylo samozřejmě perfektní volba. Doporučujeme mu to zaplatit, i kdyby vám ze začátku stejně jako Michal Kašpárek řekl, že to udělá zadarmo, protože ona to jako není malá práce, že jo, pozorně si to pročíst a komentovat. Je to prostě nějaký čas, který už jenom jako je slušný mu zaplatit a určitě to zvýší jakoby jeho motivaci se tím prostě zabývat. Je to nějaký závazek, že když mu za to zaplatíte, tak to neodbyde. Zamyslí se nad tím opravdu. No a samozřejmě průběžně konzultovat, pokud jste se teda vydali tou cestou, že nenabízíte hotový rukopis, tak průběžně konzultovat třeba napsané kapitoly. U Roberta to nebyly přímo kapitoly, pokud si dobře vzpomínám, byly to nějaký jakýsi jakoby bloky. Ale to taky může být zase třeba s autorem, kterýho zatím tady nemůžu říkat, tak se domlouváme, že to vedení tam bude jakoby velmi asi těsný. Nebudeme úplně ghostwriteri, ale asi s tím psaním budeme hodně pomáhat, protože je pro nás jakoby důležitý, ale současně s tou literární tvorbou nemá moc velký zkušenosti. Jo. Ale to samozřejmě musí být jakoby zase jakoby významná osoba, abyste byli ochotní to jakoby dělat. Že? Jo, protože to je jako velká práce, která často padne přímo na nakladatele. Editaci v G-Docs jsme se dotali, ale to je spíš technická věc. Ještě jako bych k těm metodám. Nezapomeňte na to, že jako velkým atraktorem pro člověka je příběh. Neplatí to jenom pro beletry, ale platí to i pro non-fiction. Když si vezmete prostě úspěšný americký knížky, velmi často, já neříkám, že je to jakoby úplně nutný kadlub, ale když ho zvolíte, tak v podstatě nemůžete moc šlápnout vedle. Jo. Když budete kapitolu otevírat nějakým mini příběhem, mluvíte třeba, píšete o pro podnikatele, tak nějakou tu kapitolu otevřete mini příběhem, na kterým uvedete nějaký ten problém, ale ne abstraktně, ale konkrétně člověka, který byl, já nevím, nešťastný v práci. Jako vytanujeme na mysli nejvíc Ferris, který tak postupuje úplně v podstatě jako vždycky. V každé kapitole, jo, když prostě tam píše o tom, jak se rozloučit se svým zaměstnáním, tak a odhodlat se jít tam v jeho případě na volnou nohu 4-hodinovýho pracovní týdne, tak ji otevře velmi sugestivním líčením prostě člověka, který byl v hluboké depresi ze své prostě práce. Jo? A potom postoupí k nějakému tomu jakoby praktickému výkladu, co třeba jako radí tomu člověku, a tu kapitolu zase uzavře vlastně tím mini příběhem. S tím, že tu pointu vlastně toho mini příběhu nikdy neprozradí na začátku. Že jo? Udělá to spíš tak, že ten člověk se třeba zahájí kapitolu třeba nějakou jinou, s tím, že se pustí do tady tohohle podnikání. Já nevím, Denisa měla skvělý nápad, že bude prodávat prostě trička s baseballovýma motivama. Dala do toho $10,000, prostě natiskla a moc se těšila prostě na to, na svý tržby. Tam ten příběh utne, neprozradí pointu, jak to dál s Denisou dopadlo.
začne líčit, jakým způsobem třeba tady ten biznis by se měl a neměl dělat. A na závěr se vrátí k Denise a prozradí, že Denise to totálně projela, protože to, co on tam vlastně jakoby radí, naprosto nerespektovala. Vsadila na jeden naprosto nevyzkoušený produkt, neudělala si žádný prodejní test, neinvestovala do marketingu a pak se hrozně divila, že jí prostě všechno jako zůstalo doma. Takže nepodceňujte příběh a neprozrazujte pointu dopředu. Prostě taková pomůcka. Při tom samotném vyprávění myslete na nějakého konkrétního člověka, kterýmu to vyprávíte. Jako snažte se, jako kdybyste to vyprávěli spíš kamarádovi v hospodě. Spousta lidí, když začne psát knížku, tak má pocit, že musí psát ušlechtilé. Začne psát v hrozně komplikovaných souvětí se spoustou cizích slov a nedá se to číst. Zatímco když tu stejnou věc nadšeně vyprávějí kamarádovi v hospodě, tak je to dobrý, toho kamaráda to zajímá a kdyby to někdo nahrál na diktafon a přepsal, tak by to bylo mnohem lepší, než to, co se snažil ušlechtile napsat pro tu knížku. Takže na toto jakoby pamatujte, že to je jakoby přirozený sklon člověka, asi částečně možná vytrénovaný našima nějakýma nešťastnýma slohovýma prostě cvičeníma ve škole, prostě psát hrozně vlastně jako strojeně a šablonovitě. Zkuste se tomu vyhnout. Při těch psaní těch mikropříběhů, který budete proplítat vlastně do té knížky a potáhnete pozornost toho člověka dál, se nebojte být konkrétní, než abyste vyprávěli o tom, že se někdo sešel s investorem XY v jakési kavárně v jakémsi městě, tak řekněte, sešel jsem se prostě s Danielem Gladišem v kavárně, která vypadala, že prostě tam 10 let nikdo jako neumyl podlahu. Bylo to hnusný, zaplivaný, ale ten Daniel Gladiš tam přišel a rozhovor byl úžasný, vyplynulo z toho tohle. Jakoby dostaňte tam emoce skrz jakoby konkrétno. Vždycky, když budete zabředat do abstraktních nějakých líčení, jakoby emoce a pozornost těch lidí budou upadat. Samozřejmě jako nemůžete napsat knížku na volné noze, takže budete líčit jeden mikropříběh za druhým, protože byste zase nepředali celý know-how. Jo? Je to, říkám, je to prostě nějaký atraktor, jsou to nějaký vozíčky, které vezou prostě to know-how jako dopředu. Takže na to nezapomínejte. To jsou asi jakoby takový nějaký základní jakoby poučky, jak psát. Když bych potom se měl vrátit, všechno ostatní už bude hodně individuální vzhledem k tématu, který budete zpracovávat. Že? Když se potom jenom vrátím, aby jsme jakoby dokončili ten proces, abyste měli představu, jak to bude dál probíhat, když teda tímhle vyčerpávajícím způsobem se hecnete, napíšete opravdu tu knížku, tak počítejte s tím, že potom to vlastně dostane jakoby do parády ten redaktor, který jednak s váma možná předtím bude dělat ten jakýsi ten development editing, ale potom nastane ta fáze, kdy bude dělat ten copy editing, to už jsme se dost dotknuli, budete dělat třeba v tom Google Docs. Na závěr bude nějaký jakoby čitelný, hezký text, který by mohl jít do sazby. Takže u standardního nakladatele opravdu ten text prostě z toho textáku jde do sazby, to už vy jakoby autor přímo neřešíte, to už je jakoby práce toho nakladatele,
vy se můžete nebo nemusíte vyjádřit třeba k tomu designu, jakoby té grafické úpravě, layout se to většinou říká. Je to vysázený a jde to na stránkovou jazykovou korekturu. To znamená, dostane to do parády jenom ten jakoby jazykový korektor, který už jakoby neřeší ani styl, ale vloženě jenom překlepy tvrdý, měkký i. To se tam potom zanese a jakoby u nás, ještě jakoby v Melvillu, nastává takzvaná jakoby supervize, ale to může být jakoby rozdílný. U překladovek to tak děláme vždycky. V tom okamžiku jakoby ten nakladatel tu knížku ještě, a samozřejmě může být autor, si znovu celou čte a je to jakýsi jakoby poslední schválení té knížky předtím, než odejde do tiskárny. Potom ta knížka odchází do tisku. Tisk měkké vazby trvá asi 2 týdny, pevné vazby asi 3 týdny. A potom je slavnostní den expedice, kde vám tu knížku přivezou z tiskárny. No a na vás a na nakladateli je, aby to tady dostali do všech pultů. O tom už jsme se jakoby bavili. Počítejte s tím, že v těch největších obchodech ta knížka může být v řádu dní, ale jako celoplošně bude zavezená spíš tak za týden až 2. Jo. Potom je fáze, jo, ještě já jsem přeskočil jednu věc, a to je samozřejmě obálka. Do té si nakladatel zpravidla nechce úplně moc nechat kecat, záleží samozřejmě na autorovi, jakou má zkušenost s marketingem, jak má jakoby vyhraněnou představu, ale často to jakoby s tím nakladatelem narazí. Nakladatel má prostě nějakou svoji zkušenost, co mu na obálkách funguje, kterou se asi bude snažit prosadit. Zásadní věc, která na obálce a vůbec při další jakoby prezentaci té knížky je ten jakoby copywriting, té anotace, ve které se snažíte toho člověka, který buď přijde na webovou stránku, nebo přijde do knihkupectví, otočí se jí a během prostě 2, maximálně 3 odstavců ho musíte nalákat k tomu, aby si tu knížku koupil nebo aspoň teprve jakoby otevřel a podíval se třeba víc dovnitř. Stáhnul si ukázku, my dáváme třeba standardně 1 celou kapitolu, dáváme jako ukázku, aby člověk měl představu, co si kupuje. V knihkupectví se na to samozřejmě můžete podívat. Ale jakoby ten prvotní jakoby halo efekt udělá ta grafika té obálky. Druhý krok je ten, že člověk ji otočí a podívá se, vlastně přečte si anotaci, pokud ho zaujala nějak vůbec ten titul a podtitul. Titul může být takový literárnější, obvykle podtitul bývá takový jakoby věcnější, víc to jakoby objasňuje. A nevím, naše knížka se jmenuje Ticho, ze kterého si moc jako nepředstavíte, ale je tam vysvětlený síla introvertů ve světě, který nikdy nepředstává mluvit. Jo? Je to pořád trochu literární, ale už víte teda, že je to asi jakoby o tom, jak se prosazují introverti v extrovertním světě. Když ho toto zaujme, otočí si prostě obálku, tam si přečte zadní stranu obálky, přečte si tam anotaci, o čem ta knížka je a samozřejmě, kdo ji napsal, je tam nějaký medailonek autora. Potřebujete k té knížce, potřebujete ISBN, tu vám ale bez nějakých velkých okolků vydá ISBN agentura, prostě česká, ze kterou se spojíte, to není žádná překážka. Každá knížka má svůj čárový kód, který se generuje, jsou na to programky, které vám vygenerují ten čárový kód, a který se jmenuje EAN, to je jakoby univerzální prodejní kód a v knížkách je shodnej s ISBN. No, o distribuci prodeji už jsme se bavili a teďko asi úplně jenom jakoby poslední vsuvka o marketingu. Nepodceňujte ho. Říkal jsem, že prostě dneska s výjimkou třeba věcí žánru, jako je dětská literatura, prostě knížky si lidé kupují především, protože se o nich dozví předtím, než půjdou do knihkupectví, aby si pro ní vůbec jakoby došli,
musíte na ně nějak marketingově zapůsobit. No a teď v dnešní době sociálních sítí se jakoby přijal takový jakoby přesvědčení spojený se slovem viralita. To znamená, že jakoby dobrý produkt se šíří masově šeptandou. Stane se takzvaně virální. Jsme naši poslední knížku, kterou jsme vydali, jsou hitmakeri. A napsal ji Derek Thompson, jakoby popularizátor vědy v americkém Atlantisku, to je takový americký respekt. A on se tam zabývá vlastně tím, jak s mechanismama a samozřejmě příběhama, jak se jako populární produkty, především ty jakoby masmediální, kulturní, staly tak populární. A vlastně ten mýtus jakoby čisté virality vyvrací. Říkal, že jako to prakticky neexistuje. Je úplně v extrémně malých případech, řídkých případech. Ty slavný různý jako videa, které se prostě šířily internetem, který má tu výhodu, že lze to jeho šíření stopovat, na rozdíl od všech předchozích nějakých masmediálních produktů a memů, že jo, v té předinternetové éře, tak dnes se to dá vlastně exaktně vysledovat. A to šíření je většinou takový, že jako zásadní roli mají ti influenceři. To znamená, ti lidi, kteří mají miliony followerů na svých sociálních sítích a že třeba k 80 až 90% těch konzumentů se vlastně ta informace o třeba tom populárním videu nebo knížce nedostane přes tady to jakoby sdílení mezi běžnýma lidma, ale tím, že ty běžní lidi sledujou tady tyhle ty slavné osobnosti. Takže buď to jsou to přímo jako zpravodajský média, nebo jsou to celebrity, anebo případně v našich nějakých non-fiction oborové literatuře to budou nějací vlivní blogeři. A zásah těchhle z těch lidí je vlastně mnohem větší než tady téhle z té jakoby čisté virality, která většinou nastupuje až po té, co ty lidi to, většina těch lidí se to dozví od nějakého tady tohohle influencera, pak to nazdílí, ale pak většinou ta kaskáda jakoby rychle uschne. Jako není to většinou tak, že by se to pak v 10 generacích dál šířilo. Prostě i jakoby hodně populární věci třeba po 2-3 generacích většinou uschnou. A tady to šíření, ne virální, ale jakoby pomocí toho vysílání, se jakoby mnohem účinněji multiplikuje tím, že ty celebrity navzájem sledujou sebe, takže když něco tweetne Justin Bieber, tak je velká pravděpodobnost, že si to od něj přečte jiná celebrita a tato nasdílí zase dalším svým milionům jakoby followerům, což jsou drtivé většině běžní lidi, ale zase i další celebrity. A tímto jakoby temným vysíláním, jak prostě říká Derek Thompson, se ta informace především šíří. Takže nespolíhejte na to, že jste napsali jenom jakoby dobrou knížku, která se pak bude nějak sama šířit virálně, ale musíte jakoby aktivně pracovat s těma influencerama, aby oni vlastně se o tom na svých sociálních sítích zmínili. Takže to je takové poučení z naší poslední knížky. Já bych tentokrát teďkon uzavřel svoje sáhodlouhé vyprávění. Děkuji vám za pozornost. Těšilo mě.